rámci stavby silnice 1/67 Skřečoň Bohumín obchvat byla provedena výstavba zavěšeného mostu o třech polích přes Bohumínskou stružku, železniční trať a ulici Jana Palacha. Nosná konstrukce mostu je tvořena dvěma hlavními ocelovými spojitými nosníky, zavěšenými v semiharfovém uspořádání na ocelové pilony. V příčném směru jsou hlavní nosníky spojeny ocelovými příčníky, na kterých je provedena mezilehlá spřažená železobetonová deska. S ohledem na místní podmínky byla zvolena technologie postupného vysouvání nosné ocelové konstrukce do mostního otvoru z předpolí za Bohumínskou opěrou. Z důvodu nepřerušeného provozu bylo nutné provedení výsunu konstrukce ve výšce 2 metry nad projektovanou niveletou. Po technologické přestávce a odbednění mostovky byla nosná konstrukce spuštěna o 2 metry na projektovanou niveletu, bylo provedeno definitivní pevné uložení a aktivována kotevní táhla na opěrách. Délka nosné konstrukce v ose je 131,6 metrů, nachází se v pravém směrovém oblouku o poloměru 256 metrů a výškovém zakružovacím oblouku s vrcholem v cirka 56% délky trámu. Ocelobetonové pilony jsou podélně svislé, příčně šikmé, nepravidelného pětiúhelníkového průřezu výšky 13 metrů, umístěné nad středními podpěrami a v jejich horní části jsou zakotveny tyčové závěsy. Podélník trámu tvoří i profil s dolní vodorovnou pásnicí, šikmou stojnou a šikmou horní pásnicí, uzavřený z vnější strany skrouženou kapotáží. Založení všech podpor je provedeno na vrtaných pilotách průměru 900 mm. Podpěry 2 a 3 jsou v příčném směru tvaru písmene U se zaoblenou vnitřní částí a s kosením vnějších bočních stěn. Opěry 1 a 4 jsou železobetonové, členěné, přizpůsobené tvaru vnitřních podpěr a jsou v nich osazena ocelová kotevní táhla, sloužící k zachycení tahových reakcí. Výroba, montáž i výsun konstrukce ve směrovém a výškovém oblouku přes provozované koleje frekventované železniční tratě Přerov-Žilina, to vše bylo velmi náročným technickým úkolem. Celý proces výstavby tak byl ukázkou konstruktivní spolupráce mezi projektantem, zhotovitelem a investorem.